Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího o replaye a tentokrát se podíváme na replay s sestrem STG. S STGčkem už jste viděli, nebo pravděpodobně jste mohli vidět, pokud jste neviděli, tak určitě napravte záznam streamu, kde to byla hodinka gameplay s tímhletím tankem. Uh, povedla se mi na tom streamu tato ta bitva, ne, myslím si, že to bylo na tom streamu, a myslím si, že jo. tahle uh, tato ta pěkná bitva a já jsem se rozhodl Ať je content, tak z ní udělat i komentovaný replay, ať máme na STG jak stream, tak i samotný komentovaný replay. V tomhletom videu uh, bude to takový spíš kecací video, ta bitva bude spíš jako podkres a budu kecat o tom tanku, o tom jeho playstylu. On je hodně uh, specifický a autentický tím svým playstylem. Je to daný uh, samozřejmě díky tomu, že má věž vzadu, díky tomu, že to je metko, který má uh, 122mm dělo, to znamená 400 alfu ale i přesto, že máte 122 mm dělo, tak jste, máte to dělo, když doměříte, docela přesný, dotahujete velmi rychle, máte slušný armor profil, až samozřejmě na tady tu kopulku, která ten váš down dost, dost kazí a podíváme se tady na tu pěknou Mkovou bitvu. Ještě předtím, než se na tu bitvu podíváme, jak chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Moc krát si to vážím, guys. Děkuji, děkuji, že mi umožňujete dělat tyhle ty videa častěji a v lepší kvalitě. Pokud byste i vy ostatní chtěli podpořit uh, můj tento kanál, mě, moje videa, mou tvorbu, tak rozhodně tak můžete učinit. Uh, v popisu videa naleznete odkaz, hned první odkaz kde se dozvíte všechno potřebné o členství. Uh, jak zakoupit, jaké jsou výhody a teda, a teda a teda V popisu videa taky najdete odkaz na můj Twitch a Instagram Kam se rozhodně připojíte na obě platformy uh, Ať nemyslíte nic důležitého uh, z mýho kontentu Tak je to teda na heladě Nevím proč, ale shodou náhod mám poslední dobou uh, ty nejhezčí hry Ty nejhezčí hry buď na heladě nebo na námořní hranici Nevím proč Uh, je to devítkový matchmaking, ale docela v pohodě devítkový matchmaking, Má jenom dvě devítky, obě ty devítky jsou docela papírový, je to Leopard a Alien, to znamená, že tenhle ten stroj nebude mít problém je probíjet, uh, máte nízkou pene, uh, máte 180, a teď nechci kět, 180 na AP a 220, 30, 40, já si teďka nejsem jistý tou APCR penetrací, to se omlouvám, to jsem si měl zapamatovat líp, ale... Ne, mimochodem, pěkný, hodně pěkný snapshot. Oh, bohužel tady dostal jednu ránu. Rozhodl jsem se teknout tady tu agresivní pozici, z který ovšem jsem rychle odjel, protože mi v zápětí došlo, že tenhle stroj má jenom 5 stupňů deprese, to znamená, že já tady nebudu schopný efektivně hrát, ale povedlo se mi tady nechat dvě rány, jednu do té 1390 a druhou do toho aliena. A jelikož tady je ten super slope s těma rozbořenýma zdma, tak za ten já se budu schovávat. A budu v podstatě celou hru hrát tady z této pozice. Uh, tenhle ten stroj je čistý support. Uh, je v podstatě jedno, jestli jste high tier nebo low tier, ale tenhle, tenhle stroj je prostě support uh, Vy nemáte potenciál na to, abyste byli někde v první linii. Vy uh, nemáte moc jako dobrý armor, nemáte nějak strašně moc HPček nemáte DPMko, protože nabíte prostě 12,6 vteřin, což je hrozně moc. Jsem bohužel dostal od TVK stovky. A ještě jednu od toho čífa. Nepříjemně jsem tady nakoupil. Máte armor, který vám dovoluje hrát trošku střední vzdálenosti. Máte dělo, který vám dovoluje hrát střední vzdálenosti. A jak vidíte, tak já pořád hraju tak nějak jako spíš jako podpora. Nehraju v první linii, absolutně ne. Hraju to trošku z boku a snažím se ty nepřátelé moc střílet, právě jako někam do boku čekám na nepřátelskou chybu, takový klasický gameplay na hladě. Uh, tadyhle vidím, že tam je Borsek, že už má nabitý hečko, byl jsem připravený tomu borsek vydat tu ránu. Ale já ho nevidím, bohužel teda. A prohráváme. Prohráváme 1 dva. Naše IS 8 má 8 HP, To není dobrý. A mě se ale naštěstí po, po, povede s asistencí toho mého týmu dopnout tu 1390. A teďka jsem měl docela nahnáno, protože na mě koukal ten Borsek a on by mě mohl s trošku štěstí dát hečko do věže. A vidíte, jak to dělo rychle dotahuje. Rychle jsem dotáhl na Borsek a dal mu hečko. On se bohužel despotnul. A, takže já tady pořád budu hrát na tady té pozici, kde mám těsně, těsně mám depresi. Všiml jsem si, že tam kouká pétáčko, Uh, bohužel jsem, já jsem chtěl dopnout hečkem na mantle, bohužel jsem teda misnul, takže skoro je 3-3. Já mám 2 kg 2800 damage, aby to ješ ješ ještě nekončí, ještě mají 3 tanky naživu. A já v tuhle chvíli, chvíli jsem si říkal, OK, já nechci úplně umřít, jsem od dvou tanků na ránu, tady mě naštěstí myslel ten Emil. A já odjedu, zrotuju, tenhle stroj je docela slušně pohyblivý, má ten 50 maximálku, takže jste schopni po té mapě aspoň trošku rotovat. Bohužel tady a jsem nějak zkoušel ráno na to Emila, uh, Emil je tam ve velmi dobrý pozici, ze který já ho nejsem schopný se svojí penetrací, nebo nejsem schopný mu se svojí penetrací absolutně, absolutně nic udělat a uh, náš tým teda trošku navýšil score, už to 4-3 a uh, já teda objíždím, objíždím animátský uh, tým. Objel se tady Borsik a já jsem ho uh, naštěstí ten rolnul, rollnul. Kdyby ho nerolnul a umřel bych. Já bych byl tak slaný. Každopádně zbývá už teda jenom Emil a skoro full PVK stovka, což uh, zní jako hrozně hrozně fajn farma na kolečkách. Takže dávám ránu, uh, nabil jsem zda Golda, protože ty APčka jsou tak slabý, že ani bokvěže uh, ty veky bych na 100% nedopnul. A tady teď se pokusím dopnout toho Emila, a trošku jsem už nějak jsem nebyl schopný zamířit toho Emila. Je to můj čtvrtý kill 3800 damage a teďka už agresivně najíždím na tu veku. Ta veka teda to dělá dobře, kouká se na mě, takže já to musím rád přesně trošku opatrně. Tahle rána zmizela, absolutně nevím kam zmizela, ale prostě zmizela. A v tuhle tu chvíli vím, že se ta Veka už otáčí, otáčí dopředu, Uh, na to léva, dává ránu lévo, vím, že nabíjí, tak pádem já svůj pátý kill. Není to teda nějaká jako epická hra průběhem, uh, ani, de, ani, ani, výsledkem, ale to ani neměla být, spíš, spíš to byl takový how to play STG, uh, a jako podkres byla pěkná Redly redlivou bitva, takže teda je to 4000 damage, 5 killů, a uh, moje role jakožto podporujícího support metka byla úspěšně splněna, si troufám říct. Bylo to říct. Byl to ten MK, moje první MK s STG, uh, váleční guy Caliber Redly Walters, uh, 1368 Base Expůl, efektivita střelby 14-12-12, dvě rány tam nějak neproměnily, ale čertu vem. Uh, Byl to pětinásobek, takže, takže pěkný pěkný XP, bohužel jsem neměl zaplý fialově na frička, takže místo 2000 friček to je jenom 500 friček, ale who cares. Takže tohleto by teda bylo STGčko, pokud jste neviděli záznam streamu s STGčkem, tak se rozhodně podívejte, najdete tam i tady tu bitvu live, takže můžete uh, vidět, si poslechnout to, jak jsem na tu hru přemýšlel naživo. Moc krát vám děkuji za sledování, budu moc rád, když na tuhleto video hodíte palec nahoru a dolů do komentářů mi napíšete váš názor na STGčko. Tak jo, nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím ahoj.